Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Dnes přijala pozvání Jana Maximová. Dobrý den. Krásný den všem. Jana Maximová je celostní koučka závislostí a dneska se budeme bavit nejenom o její osobní zkušenosti s cestou od závislosti ke zdravému životu, ale taky o zkušenostech z její praxe, kde pomáhá lidem najít správný směr v životě. Na úvod bych se zeptala, co to znamená celostní koučka? Celostní, tím vyjadřuju propojení mysli, emocí a těla. Ono, některé koučovací přístupy pracují pouze na bázi myšlení a různých mozkových buněk a různých nervových spojení. A já vzhledem k tomu, že jsem si zajistila terapeutický přesah, tak já do koučovacích setkání zařazuju i různé hlubinné techniky pracující se změněným vědomím, tak aby ti klienti, kteří za mnou přicházejí, mohli procítit opravdu to, co prožívají a to, jak to cítí v těle. Proto celostní přístup a propojení těchto našich částí všech, protože my jsme nejenom mysl, ale i emoce a tělo, dává jednak možnost hlubšího prožitku a hlubšího pochopení, co se vlastně na základě i nějakých minulých zkušeností uvnitř nás děje, a současně více probouzí intuici, kdy si ti lidé začínají všímat i toho, co opravdu chtějí, nejenom po těch myšlenkách, ale i po tom, jak se přitom cítí. A má to trvalejší dopad. Z mé zkušenosti si myslím, že to má trvalejší dopad na ty lidi. Tak o tom, jak pracujete, se ještě bavit budeme později. Teď bych se chtěla zeptat, jestli byste byla tak laskavá a podělila se o svůj osobní příběh, protože vy sama jste prožila závislost, tak mě zajímá, jak se to stalo, kdy u vás propukla a o jaký závislosti šlo. Nutno podotknout, že už odmala jsem byla velmi šťastné dítě, které prožívalo velmi šťastné dětství. Vyrůstala jsem jako jedináček s plnou péčí a podporou rodičů. A současně jsem byla takovým v podstatě úspěšným perfekcionalistou, že jsem byla výborná ve škole, výborná prakticky všude, kde to šlo. Zapojovala jsem se do různých aktivit, jako do školního sboru, do Jiskřiček, Pionýra tenkrát ještě. Chodila jsem na různé tyhle ty kroužky, ale vnímám to zpětně, takže jsem neustále nebyla spokojená se svým vzhledem. Představovala jsem si, že bych chtěla mít třeba menší boky, menší stehna a tak dále. A ve svých 16 letech, kdy jsem vlastně v druhém ročníku na gymnáziu začala s výrazovým tancem a začala jsem navštěvovat školu výrazového tance, tak tam jsem si daleko víc uvědomovala, že nevypadám tak, jak bych chtěla vypadat. A postupem času jsem si v průběhu asi roku vypěstovala anorexii. A tím pádem jsem skončila s tancováním, protože z nějakých 57 kilo jsem klesla na 38. Skončila jsem v nemocnici a musím podotknout, že tenkrát to vlastně bylo v době, kdy pojem anorexie a bulimie tady nebyly tak známé. Neexistovala na to nějaká cílená léčba jako v současnosti. A já vlastně jsem byla léčena na klasické psychiatrii, takže tam ani nebyly nějaké skupinové terapie nebo vůbec terapie cílené tímto směrem. Takže víceméně bych řekla, že tyto pobyty mi do určité míry pomohly, ale ten úhel pohledu na život jsem si později potřebovala změnit já sama v sobě. Byla jsem dvakrát na této léčbě a postupem času, protože jsem to stále neměla v hlavě vyřešené, postupem času jsem si k tomu přidala závislost na alkoholu, což samozřejmě jsem v té době nevnímala jako riziko, ale v té době mě vlastně velice pomáhalo to, že mi jedna sklenička občas, samozřejmě ty frekvence se zvyšovaly, mi pomáhá necítit hlad, být plná energie, cítit elán, nadšení, radost, radost ze života, radost z práce. Takže v podstatě místo toho, abych si tyto radosti přinášela takovou přirozenou formou a dělala si to štěstí v životě sama,
tak jsem si v podstatě hledala nějaké umělé berličky, které samozřejmě si vybírali svoji daň v podobě toho, že jsem postupem času tu radost ze života ztrácela, kladla jsem na sebe čím dál tím větší tlak a v podstatě za určitou dobu, za pár let jsem skončila na léčbě v Havlíčkově Brodě, kde jsem se léčila ze závislosti na alkoholu. Ale musím říct, že v té době jsem stále ještě v hlavě ten můj přístup ke stravě neměla vyřešený. Už to nebylo o tom, že bych nějak razantně držela diety nebo se přejídala a zvracela, ale pořád jsem tam neměla takovou tu radost z toho, že si můžu to jídlo vychutnat, že si můžu ten život užít i skrz nějakou tu stravu. Jo. Takže v podstatě až ve chvíli, kdy jsem opustila léčbu a samozřejmě jsem nastoupila na doléčování, tak jsem si postupně začala uvědomovat, jak užitečné bude změnit vůbec jako celý ten přístup v životě. A to se bavíme o tom, kolik vám bylo let v tu dobu, když jste vyšla z té léčby? Když jsem vyšla z léčby, tak mě bylo 33 let. To znamená, že pak vlastně i díky tomu jsem děti měla později, za co jsem velmi vděčná, že vlastně děti přišly až ve chvíli, kdy jsem si to opravdu v tom životě srovnala. A co je paradox, že to tělo vlastně mi v tom pomohlo, protože já do té doby jsem ani nemohla otěhotnět, byť jsem neměla žádný jako fyziologický problém, ale vlastně až ve chvíli, kdy to tělo poznalo, že je ten správný čas, tak to přišlo. Jo. A to vlastně dokazuje i ten celostní přístup, že ono, když to svoje tělo posloucháme nebo umíme mu naslouchat, tak ono nám spousty odpovědí řekne. Nemusíme je hledat jenom v naší mysli. Já bych se chtěla ještě vrátit k tomu okamžiku, jak jste říkala před chviličkou, že jste prožívala šťastné dětství. To mě zarazilo, protože to je malinko v rozporu s teorií Gábora Maté, který tvrdí, že lidé na závislostech mají tu závislost způsobenou nějakým traumatem. Můžete se vrátit tady k té chvíli, čím to je, že teda došlo k té závislosti, přestože jste jako vyrůstala ve šťastných podmínkách? Mm-hmm. Tady ty odpovědi jsem hledala docela dlouho a samozřejmě bylo potřeba hledat je v sobě samotné. Víte, ono je velmi jednoduché spadnout třeba do nějakých takovýchhle potíží, když máte nějaký viditelný problém v životě, ať už v rodině, ve škole, ale ono velmi často se tyhle ty potíže vlastně dějí i tam, kde to tak očividné není. A je to většinou o tom, nebo vždycky je to o tom, že ono tak ani nezáleží na té situaci, která se vám v životě stane, ale na tom, jaký význam si v té situaci tom, co vlastně v tom vidíte, sami v sobě položíte. Ten význam hraje velmi důležitou roli. A za mou závislostí určitě stojí ten perfekcionalismus, ten velký tlak, kdy pravděpodobně jsem v dětství neměla tolik prostoru k sebevyjádření, k průchodu, k emočním průchodům, k tomu, abych mohla s někým nazdílet, co cítím. Současně ten perfekcionalismus je odrazem potlačovaných emocí, kdy máte takovou nevědomou touhu se zavděčit těm druhým, ukázat, že jste prostě ti dobří, ti úspěšní. Třeba i ty rodiče na vás můžou být pyšní. Takže ono opravdu je dobré vnímat sebe samotného, vnímat, jak co cítíme a otevřít se té zranitelnosti. Když jste říkala, že za vás, když jste se léčila teda s tou anorexií a potom později asi ještě taky nebyly úplně, jak to říct, skupinové terapie a nebyly tady ty zacílené možnosti léčby, jakým způsobem jste se tehdy léčila, nebo co byl ten okamžik, který vám opravdu pomohl v té léčbě? Musela se to zase být vy, která se došla k tomu, o čem teď hovoříme, nebo vám pomohl někdo nebo něco, co vám jako otevřelo v tomhle oči? Já bych řekla, že v té samotné léčbě to nemělo úplně ten dopad na to správné místo. Pomohlo mi to v tom režimu, pomohlo mi to v životě tak, abych si zpátky do života zařadila každodenní činnosti, zodpovědnost za nějaké ty práce, abych si do života vrátila stravovací režim, pravidelný spánek a tak podobně. Ale stále si myslím, že nejdůležitější je ta sebehodnota, to vnímání sebe samotné. A to si myslím, že
se mi upravilo až ve chvíli, kdy jsem si uvědomila, že chci mít v životě děti, že mě nebaví v podstatě se neustále cítit jako svůj vlastní otrok, což vlastně závislost tohle přináší. Jo, nejste prostě svobodný v této chvíli. Takovými prvními impulzy byly vlastně narození zdravých dětí a vystudování vysoké školy. A těmi malými krůčky, kdy si vlastně zvědomuju, že na sebe můžu být hrdá, že jsou věci, které samozřejmě se mi v životě nepovedly, ale zase je taky spousta věcí, které se mi v životě povedly a za to stojí a stojí za to žít. Vlastně tím jsem se přiblížila sama k sobě, tím jsem našla to spojení sama se sebou. A Gábor Maté o tom hodně mluví, že lidé se závislostí se odpojili sami od sebe. Proto se týrají tímto způsobem a ničí tímto způsobem. A já jsem vlastně těmito, ať už většími úspěchy, za ty třeba považuji děti, obecně děti, anebo i drobnějšími úspěchy, jsem se naučila samu sebe pochválit. Jsem si získávala zpátky tu svoji sebehodnotu a odvrátila jsem pozornost od té bolesti. Prostě přijala jsem ji, ano, v životě ji máme, i já prožívám nešťastné chvíle, i já prožívám chvíle, kdy se vztekám, kdy mě něco naštve, ale současně už sama sobě víc rozumím a umím s tím pracovat tak, abych druhé nezraňovala a současně, abych neničila samu sebe. Kdyby byl život jenom růžový, tak by nás taky nebavil. A popravdě řečeno, nejvíc se posouváme právě ve chvíli, kdy se necítíme dobře. A za to jsem vděčná. Já s tím souhlasím. Tak práce na sobě samých je asi práce na celý život. Teď mě zajímá, jak jsi se dostala od vlastní zkušenosti k tomu, že léčíte, no pomáhat lidem se závislostmi. Jaká byla ta smyčka? První věc, co jsem vlastně pochopila, je, že to chci jinak. Že opravdu si potřebuju nechat pomoct a že to sama nezvládnu. To jsem pochopila sama v sobě. Byť teda okolí už mi to naznačovalo delší dobu, což je prvním znakem toho, že má člověk problém. Ve chvíli, kdy si toho začne všímat okolí, tak je užitečné zbystřit. To je doporučení. A ve chvíli, kdy jsem si tohleto uvědomila a nechala jsem si pomoct, tak jsem přemýšlela nad tím, kolik lidí se s podobnými potížemi potýká, že bych jim jako chtěla pomoct. Nechala jsem tu myšlenku v sobě uloženou, nechala jsem jí zrát. To znamená, že já jsem už dlouho měla ten sen, za kterým jsem vyloženě hmatatelně hned po léčbě nevykročila, ale hledala jsem ty cesty. Když jste hovořila o tom, že jakmile okolí začne reagovat na nějakou potíž, tak byste měla zbystřit, tak mě napadá otázka, s jakými lidmi, v jakých fázích závislosti fungujete nebo jakým lidem pomáháte? Samozřejmě závislost lze chápat taky jako proces, který má určité fáze. Řekla bych, že možná někdo je specifikuje různě. Já jsem četla rozlišení na 4 fáze závislosti, takový ten zrod, postupný nárůst, vrchol a pád. A já vlastně pracuji s lidmi před vrcholem a nebo po něm. To znamená lidi, kteří už se potýkají s těmito problémy, ale ještě to není tak destruktivní v jejich životech, do té míry, kdyby opravdu potřebovali odbornou psychiatrickou, psychologickou, terapeutickou pomoc formou léčby, ať už denní nebo dálkové, nebo po té léčbě, kdy vlastně ty lidi projdou tou léčbou, nějakou dobu abstinují, jsou odstaveni od těch látek, které jim tu závislost způsobují a stojí před novou výzvou a to nadizajnovat si ten přítomný a budoucí život tak, aby je to v té střízlivosti bavilo, aby prostě našli třeba nový směr, aby si vzpomněli třeba na nějaké sny, které měli jako děti, nebo naopak mohou mít nějaké nové sny. Vlastně s těmi lidmi společně pracujeme na té cestě za těmi jejich sny. Je to vlastně setkávání založené na spolupráci a spolutvorbě, protože já nejsem ani vejš, ani níž, ale jsme všichni prostě v jedné rovině. Dá se nějak shrnout, jaký strategie se dají použít právě v té léčbě nebo v tom přístupu k tomu, abyste ty lidi navedla na tu správnou cestu toho, těch asi snů, jak jste říkala před chvilkou, nebo jsou tam nějaké další věci, které pomáhají přímo jako už v té léčbě?
Jak jsem zmínila, dobrý první krok je odstavit se od té příčiny nebo od toho spouštěče té závislosti. Pokud tuším, že nebo nevím, že jestli jsem na něčem závislá, jestli dokážu bez něčeho žít, tak prvním krokem je opravdu fajn vyzkoušet si, co to se mnou dělá, když se na měsíc odstavím. V jakékoliv fázi roku se lze odstavit od těchto věcí a pozorovat, co to s námi dělá. Pozorovat, jak se cítíme po těle, jakou máme náladu, jestli cítíme napětí, jaké myšlenky k nám přicházejí. Tak to bych pozorovala a na základě toho, když ucítím nějaké abnormality v tomto měsíci, tak určitě vyhledala odbornou pomoc, ať už se můžou lidi spojit se mnou, nebo vyhledat nějakého terapeuta, psychiatra, psychologa, nebo se jít zeptat i do adiktologické poradny. V každém městě určitě někde něco najdou, nebo můžou skontaktovat mě a buď to rozvineme spolupráci mezi sebou, nebo jim poskytnu nějaké návazné zdroje, na koho se můžou obrátit. Co vlastně ty lidi můžou dělat sami pro sebe, tak opravdu je užitečné vybrat si jednoho nebo třeba i skupinu lidí, jako mám třeba já, komunitu koučů. A to jsou prostě lidičky, kteří mají stejný záměr. I když každý jde za nějakým jiným snem nebo cílem, ale ten záměr je tam stejný. A já vždycky, když v tomhletom prostředí jsem, tak vím, že se nemusím bát otevřít a otevřeně mluvit o tom, za co se viním, za co se stydím, co se mi odehrává v hlavě, co mi přináší nekomfortní pocity. Já totiž na sobě nemám ráda třeba chvíle, kdy se vztekám. A ráda bych jako vymítila tu zlost ve svém životě, i když rozumím tomu, že to k životu patří a učím se s tím pracovat. Tak rozklíčovávám si právě v této komunitě, co zatím je, co mi to spouští, proč zažívám někdy emočně náročné situace a jak k ním můžu přistupovat. A tomu vlastně se říká ta zranitelnost a ta lidskost. Často se o té zranitelnosti mluví, ale myslím si, že ty lidi si neumí úplně představit, co se pod tím skrývá. A víte, ono úplně jinou dynamiku to má, když si to v sobě člověk přizná nebo si to řekne nahlas před zrcadlem. Už to pomáhá a ještě větší dynamiku to má, když to sdílíte v nějakém bezpečném prostředí s někým dalším, když to řeknete nahlas. To najednou, jak kdyby se vám prostě ty ozubený kolečka do sebe začaly zacvakávat a najednou to vaše tunelové vidění, které máte, se vám začne rozšiřovat. Lze si to představit jako třeba, že periferně vidíte dál, než jste viděli a pomáhá to uvolňovat ten tlak, který tím na sebe klademe a pomáhá to i zvyšovat odvahu, zvyšovat nějaké nadšení a chuť zavést do života třeba nový experimenty, vyzkoušet něco novýho, i když třeba nevím, i když to třeba nedopadne, i když třeba nebude zatím ten úspěch, protože i neúspěch je zkušenost. Teď tady asi mluvíme především o dospělých, protože ty zkušenosti, o kterých mluvíte, jsou opravdu už jako hodně hluboký poznání sebe sama a to se týká spíš jako dospělých lidí. Pracujete kromě nich taky s dospívajícími třeba nebo s dětmi? Ano, v současné době řekla bych, že jsem na začátku cesty, kdy pracuji s 12-letými. Jsou to většinou děti druhých stupňů základních škol nebo středních škol a nejenom s dětmi, ale i s rodiči a s učiteli. Spolupracuju s kolínskou neziskovou organizací Prostor Plus OPS, kde v rámci projektu Lehkost přinášíme sociální pomoc a podporu právě do škol, tak, aby ten proces vzdělanosti byl v souladu i s otevíráním se emocím, s pochopením učitelů, dětí a dětí, učitelů i rodičů. A u těch 12-letých je velmi užitečný přístup na základě teorie, kterou opravdu jsem si převzala od Gabora Matého a která se mnou velmi souzní. A ta teorie povídá o tom, že kromě veškerých těch teorií, které se učíme ve škole, jako je třeba Maslowova pyramida potřeb a ostatní, tak Gabor Maté říká, že každé dítě se rodí s dvěma základními potřebami. Ta první potřeba je potřeba autenticity, potřeba přirozeného projevu. A ta druhá potřeba je potřeba citového pouta, potřeba lásky. A to vnímám jako
nejužitečnější prvek výchovy, kdy ten rodič má příležitost k tomu dát dítěti prostor se vyjádřit. Vyjádřit to, co cítí, vyjádřit to, co cítí nejenom po pocitech, ale i po těle, současně vyjádřit to, co si myslí, umožnit mu udělat si věci po svém i za cenu toho, že bude dělat chyby a i za cenu toho, že se to nepodaří. Protože to dítě najde neužitečnou cestu a bude vědět, od čeho se může odpíchnout při hledání té užitečné cesty. A současně mu neustále dávat najevo, že je tady pro něj ten rodič, že je tady pro to dítě a že ho miluje i s těma chybama, že ho miluje i s těma jeho průšvihama a že má jeho neskonalou lásku a podporu. Je to docela těžký, protože každý jsme jedinečný a každý si zatím můžeme představit něco jiného. Ale já věřím tomu, že pokud každý člověk chce, jakože každý pravděpodobně chceme být dobrými rodiči, si najde ten způsob a tu cestu, jak nechat dítěti volný prostor a současně mu dávat najevo tu lásku a podporu. A je to samozřejmě o větší všímavosti, větší komunikaci a většímu množství společně stráveného času. K tomu se dostaneme ve druhém dílu našeho podcastu, který se bude věnovat více dospívajícím a dětem. V tuto chvíli vám poděkuju, že jste si našla čas a přišla jste se k nám podívat. Ještě připomenu, vaše webové stránky jsou janamaximova.cz, ano, kde zájemci a zájemkyně najdou nejenom více informací o vás, ale taky možnost se s váma skontaktovat, případně objednat na nějakou konzultaci, pokud vidí, že oni sami nebo někdo v jejich okolí má potíž se sklonem k závislostem, tak vám moc děkuju, že jste sdílela svůj osobní příběh a těším se na příště na viděnou a naslyšenou. Já vám taky moc děkuji za pozvání, velmi si toho vážím a taky moc se těším na příště. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.